První Golf Club Most nominoval 22-letou Lindu Manovou. Je členkou klubu od roku 1997 a od roku 2011 členkou PGA of Czech Republic. Linda je amatérská mistryně prvního Golf Club Most ve Ženevě, amatérská mistryně Royal Golf Club v Majerské Lázně a jediná profesionální hráčka klubu s oprávněním startovat v soutěžích profesionálních golfistů v České republice i ve světě.